Jsem se Šufrejka a dneska tady máme další videjko z Minecraftu. Dneska tu máme další pokračování z naší dobrodružné mapy, ve které momentálně jsme se stali momentálně vojákem na nějakých těch 24 hodin. A v podstatě máme tady 4 mise ještě momentálně zbývající z 8 celkových. A to konkrétně to, že momentálně teda tadyhle ten voják, co je tady momentálně před náma, tak pro vás, co jste minulý díl neviděli, tak on nám momentálně teda dal úkol za to, že máme získat nějakých 8 top secret map. My už jsme získali 4, aby nám to teda dalo krásnou lokaci a v podstatě jakoby každá jedna mise sčítá právě to, že bychom měli zachránit jednu tu mapu, což je prostě hustý, abych se přiznal. A vlastně nám už zbývá jenom 4, což je konkrétně tady od této pětky, takže jsem na to celkem jako docela dost zvědavý, protože ty mapy, sama o sobě jedna, tak každá mapa vypadá strašně suprově. Každá mapa začíná tím, že v podstatě spadneme droprem dolů a potom tam přeskakujeme přes různý parkour a podobně. Jsou tam různý nástrahy a je to fakt jako super, mi se to hrozně líbí. Tak proto jsem se rozhodl, že si to natočíme takhle nějaký další pokračování, aby jsme to prostě měli jakože přesně 4 mapy na každý jedno videjko. Nicméně jdeme se to lidi vrnout, určitě pokud se vám bude videjko líbit, nezapomeňte hodit like a zároveň určitě, když tady bude 800 likeů, to bude fakt parádička, jak to známe, ale lidi určitě nezapomeňte hodit i odběr na tohle ten kanál, pokud ho ještě nemáte, protože ty krásou, hej, mám tady každý den prostě content, takže určitě se vám to bude líbit a určitě si nezapomeňte zaškrtnout i ten zvoneček, aby vám přicházely všechny upozornění o všech videích, protože YouTube to nerozesílá tak či tak a takhle prostě vám neunikne žádný videjko. Takže asi tak, jdeme se to vrnout lidi a jdeme do pátý mise. Jo, taky jsem zapomněl na to, že bychom mohli třeba se kouknout i do popisku a tam nahoře máte odkaz na moje trička, na merch a podobně všechno možný. Jsou tam i nový vaky a mikiny, všechno možný, teďko nový trička tam jsou a chápeme se, mohli byste se ještě nedokouknout. Nicméně, teďko se nám teďko už mám zapnula mapa, já jsem na to ale nebyl ještě ready, tak se to radši ještě stopnu a jdeme se do toho vrnout, takže tady hele, máme na to zase 8 minut na tuhle tu misi, prostě na každou misi máme 8 minut, ale já to většinou stíhám do 2. A možná i do minuty a půl, ty krásou, a teď jsem to poděl. OK, takže jdeme na to, takže druhý pokus. Tenhle ten dropper už vypadá, že je trošku těžší, protože tam má dokonce takovýhle, vidíte, ty červený terče. Takže ty už jsou docela těžší se tomu vyhnout, protože nejen, že se musíte vyhýbat prostě jako všemu, ale ještě těm terčům. A jako ne, že ne, kdyby to bylo rychlejší, tak by to bylo fajn, jo? No, jako co si budem... Tahle ta příprava na tu misi je celkem... A co si dá dělat, boha, tak šupali. One, už to rozjeď. Tak a máme to, dobrý. Opravdu tadyhle ty terče, tak to bylo fakt docela jako těžký se tomu vyhnout. Ale tak v pohodě, hele, ok, jsme teda někde... Wow, vůbec reálně nevím jakože kde tentokrát, minule jsme byli na nějaký pláži, tentokrát jsme vůbec jako reálně nevím kde. Mně přijde, že jako kdyby tady prostě byla, já nevím, nějaká už zuřivá bitva před náma přímo, ale nevadí. Nebo nějaká tajná operace tady, nevím. Máme jí dolů, ok. Na slámu jsme stej spad... Rip, já. Dobrý, ale máme tady aspoň ten checkpoint, díky bohu za ty checkpointy teda, reálně tady ty checkpointy jsou celkem jako takový fajn, že to nemusíte dělat celý od začátku. Ale jo, asi takhle teďka, já budu tím pádem muset jít tady tudy, si pozor, musím dát tady na ty spajky zase. Tady tohle ty spajky jak vyčuhujou, tak to je prostě super, ne že ne, tohle se mi strašně líbí, to je, super, získal jsem slowness. Tohle je fakt super věc teda, jako odtělá ta láva tady, tak to je hodně hustý. Co je tady tohle? To je kamera! Co si pán říká, co to sakra je? Já se radši počkám, jo? Počkáme si. Dobrý. Můžeme pokračovat dál. Ne. Teď to zase vyleze. Nesmím se toho dotýkat vůbec prostě, no. Hele, tady tudy máme jít, ok. A skočíme dolů. Pozor, máme tady další pokračování. Další takovýhleho skoku. Dáme sem nějaký letadlo nad náma, to je hustý. Počkej, teď reálně nevím, kudy máme jít, jestli jsme měli jít tam tudy nebo tudy. Aha, jo, měli jsme jít tam tudy. Teď to je prostě jenom otáčečka. Nevadí, půjdeme tudy, počkej si, tak, spajky už zalezly. No. No tady jako prostě víc cest, jo, takže prostě bum, teda potom jakoby ani nevíte, kudy, tady, počkej, kudy máte vlastně jít, protože se vám to takhle tady prostě ukazuje a vy jako reálně nevíte, no, spajky, pozor.
Tak. Co máme tady? Tady možná si jdeme do nějaký... A už jdeme proto, já jsem si myslel, že nějaký šachty, ale mapu máme a je to hotový. Super. Takhle, completed successfully, děkuji ti. Kapitáne, děkuji. Jasný, jdeme na šestku a jdeme rovnou na to, nebudeme to zdržovat. A jdeme skákat. Šup. Paráda. Skákej. Šup. No paráda, konečně. Jedem. OK. Wow, jak to bylo těsný. To bylo hodně těsný. Ale dobrý, dělali jsme to. Takže teďko tady jako krásně přeskáčem. Pozor, další spajky zase. Tentokrát jsme tu někde v džungli. Asi nějaká tajná základna v džungli to vypadá. OK, checkpoint. Tady si máme, tu máme jump boost. Nice try. Keep going. Nevadí, aspoň, že tady ten... Nebyl checkpoint? Já myslel, že tam byl checkpoint. A ono jako prd, jo. No tak to je fakt super, no nevadí, no. Co se dá ho dělat? Díky za spajky. Já jsem si myslel, že tady byl checkpoint a on evidentně nebyl, no tak nevadí, no. Dobrý, tady tu je přeskočeno. Dobrý, já jsem dověděl, že oni teďko vylezou ty spajky. Dobrý, tudy. Tak. Počkej si, tak tudy. Wow, počkej, tak, wow, dobrý, přeskoč to a tady nahoru se dostaň. Co to je? Slow falling boost, oh nice, takže slow fall máme. Wow, pozor, to je nějaká písečná mapa, to je v poušti tohleto. Oh nice, ty jo, musím říct, že fakt jako tady ty mapy fakt jsou hezký, jak jsem právě říkal na začátku, ty spajky mě štvou, ano, to jsem taky říkal, ale ty mapy fakt vypadají suprově. Jako ty lidi, co dělali ty mapy, tak si s tím fakt rádi vyhráli a úplně totálně do detailů jsou udělaný a líbí se mi to jak sviň. Tudy, okej, okay. Ne, spajky, boha. Tak, teďko přes tohle, dobrý checkpoint. Resistance boost dostaneme, jo. Okej, okay. Máme teďko 2 minuty na to, aby jsme... to dali, takže jdem na to. Přes tu lávu právě. Pojď dostat se sem, tak. Jsem chtěl přeskočit, ale nevadí, tak tudy. Oj, super, no. Slowness, ale tamhle už je mapa. Tak, a máme jí. Woo! Dobrý, 6. by se splněna, úžasné, já jsem velmi rád. Ano, já vím. Keep going. Get to your next mission drop spot and find the next piece. Jdeme na to, jdeme na 7. misi. Mě by reálně zajímalo, co se stane, až uděláme všechny mise, jestli se nám náhodou odemkne nějaká jako ještě jedna special třeba mise, třeba jako právě jako s tou mapou, jo. Ale předpokládám, že spíš asi ne. Hele, teď teďko padáme dolů. Paráda. Tak, a rovnou, dobrý, teď to je teda nějaká zase sněžná mise. To vypadá jako taky hustě, co jsem tak viděl jako ze zhora. Ne, do ajzlu, spadli jsme až dolů. To je velmi špatné, hej, tak toho ten parkour už mi začíná teda docela jako triggerovat. Sice vole takhle úplně totálně jako jednoduchý, ale jde o to, že my nesmíme běžet. Jinak spadneme instantně dolů, že jo. Tak. Dobrý, ty krásu to bylo jen tak. Jsem vážně takovej demon, že jsem zase spadnul úplně až dolů, jak si se mě srandu. Proč jsem takovej demon, okej. Okay. Tudy, okej, okay, počkej si na ty spajky, jak zalezou. Yeah. Díky, že mi aspoň řeknete, že nice try. Ale mi to začíná jako regulárně štvát. Tohle to už fakt není možné. Tohle fakt není možný, lidi. Ne. Tohle fakt není možný. Přičem, že je to úplně totálně šíleně jednoduchý parkour. Takže je to úplně šílený, že zrovna tohle to mě prostě nejde, ty kráso, hele. Whee! Oh nice, dostali jsme se až sem. Rychle nahoru. To je fakt taková krásná zasněžená mapa, vypadá fakt dobře, teda bych se přiznal. Já budu asi muset tak či tak jít asi sem, co? Nice try. Keep going. Tak přesně sem ne, no, ale dobrý, máme aspoň checkpoint, jo, o to jde, jo. O to jde, že aspoň máme checkpoint, že nemusíme to dělat zase celý úplně najednou. A
přeskoč to takhle. OK. Jdeme dál, jdeme. Díky. Dobrý, já jsem prostě nechtěl čekat. Kdo by chtěl čekat? Když už máme takovýhle velký zpoždění, že jo? Tak, teď se dostaneme dolů, už do finální části, jako vždycky. A, no ne, do finální. A, ne. Do hajzlu. Šup, checkpoint. To je ten dropper, už je docela těžký. Musím si to nějak to, nejdřív na to kouknout. Takže počkej, my půjdem tudy. Aha, dobře. Takhle ten dropper je fakt těžký. Tohle musíme nějak udělat. Hele, počkej, půjdem tu odsuď. Dobrý. A máme to. Super. Tak, pokračujeme dát tentokrát jsme na nějaký farmě, nebo co to je? To je docela jako zvláštní. Na farmě je tajná základna v bunkru, jasný. úplně normální. Pozor ty spajky. Ze zhora. Já teďko nevím, kudy mám jít zase. Tak musíme zase najít doma správnou cestu, lidi. Tady to správná cesta není, jasný no. Úplně v pohodě, ale tady už byly nějaký šipky, jo, a tady je další šipka. Kudy, tady přes tohleto? Aha, tak tudy ne. Tady taky asi nepůjdem. Tamhle už je nějaká šipka zase. Možná. Tady kudy mám jít, boha? Yes, máme mapu. Co jsi říkal, ty kráso, že mi lidi jebne. Reálně, že mi jebne. Dobrý, hele, mise 7 hotová, už jdeme teda do poslední mapy. Tady, do poslední mise a jdem na to. Poslední mise, lidi. Wow, nějaká železnice tam vidím. Takže jdeme na to. Doufám, že jste na to taky lidi ready. A jdem se do toho dát. Jdem na to, pojď, skákej. Dobrý. Do hajzlu, lidi, zrovna hned teď na začátku, jako kdy prostě my jako se to zase bude teďku tady načítat jakou dobu, vážně. Šup, dělej ale. Dělej, přestan kecat. Tak, tudy, máme to, nice. Tak, pozor, máme speed boost, lidi, aby jsme byli daleko rychlejší. Teďko vylezem tady nahoru, ok, jump boost. Přes slime, dobrý. Tudy, fajn. A tady máme zase další luk a šípy, takže ty si vezmem. A musíme se trefit tam do terče. Ha, dali jsme to na první pokus. A pozor, předává se, objevují bloky, takže bloky se už objevily a můžeme dál. Ok, teď to má takhle krásně obejdi, ne, že obskoč, ale obejdi. Tak, přes tohleto, dolů a to je všechno a mus... Oh, díky bohu mě to nezabilo, ty krásy docela se jako reálně divím, ale jsem rád, wow. Pozor, máme tady nějaký letadla a stíhačky, letadla a helikoptéry, pozor, teďko je tady slow fall a nesmíme se nechat zabít. A dobrý, jsme v pohodě, jsme lidi v klidu. Já jsem v pohodě, vy jste taky v pohodě, všichni jsme v pohodě, všichni jsme rádi a je to v řidi. nevadí, a jdeme zase, zase přestejte ten fall. Kašlu a, tak já ten slow fall fakt jako potřebuji, že to docela jako vysoko, no. Boha, proč mi tohle děláte? Dělej, pojď, dobrý. Teď musíme se dostat přes tady tohleto, to rovnou můžeš takhle krásně přeskákat. Počkej si, až zmiznou, dobrý. Ještě pojď. Tak, teďko vylezli. Paráda, checkpoint 4 už máme. Tak. Tudy. Pozor, ne. Ale máme aspoň checkpoint, jo, další, jo, takže to je aspoň dobré. Díky bohu za to, aspoň ten checkpointík. Au. To je kudementů, furt mi to něco fláka. Hele, tak pojď. Nice. A jdeme dál. Počkej si, spajky dolů, tak a dolů. Takže super. Checkpointíček a teďko musíš zase najít správnou cestu, ty kráso. Správná cesta je kde? To reálně nevím. Boha, dostal jsem nauzeu ještě do toho. Ale zatím asi to vypadá, že jdeme správnou cestou, protože tam byly šipky. Ty kráso s tou nauzeu, lidi, to je fakt jako voprus.
Nice, mám to. Máme to. Máme to. A co se teď stane? You've located all the map pieces. We can now head back to base and continue with our top secret mission. You're free to continue and train on the missions. Improve your skills and enjoy the challenge. Also, you may take the reconnaissance aircraft and use it to fly around this area. Takže see you on the next quest, Captain. It's been an honor to serve with you. Dobře, prej se uvidíme teda u nějakého dalšího questu. Go back to the door of the plane and open cargo bay door. Počkej, co? To je ono? Cargo bay door. Počkej, oh, já teď můžu lítat letadlem? Tak to je hodně hustý. Lidi, my letíme v letadle. Wow. Nice. Tak to je mega hustý, to je mega hustý lidi. Ale bohužel, žádná teda ta speciální mise nakonec není. On říkal, že teda jenom oni můžou teda pokračovat v nějaký jejich top secret misi. Což je teda velká škoda, že tu top secret misi nemůžeme mít my sami. To je fakt škoda, jenom koukejte na to letadlo. Vypadá zajímavé. Dobrý lidi, já bych to tady dneska asi ukončil. Doufám, že vám video líbilo, pokud hoďte like, aby se uvidíme když tak někdy příště u dalšího pokračování z něčeho jiného. Nebo zase nějaký prostě třeba pokračování těch tý mise, jo? Zase třeba něco vyjde, nebo já nevím, uvidíme. Uvidíme se někdy příště a zatím si mějte. Čus.